A víte co? Můj dědeček, 20 let zpátky, ani nevím kolik, říkal jeden, že byl v jedné církvi, která měla zborovou budovu a byla oplocená ta zborová budova. A to bylo hodně let zpátky a tam bylo, jak byly ty dveře, nebo ta branka do té budovy, tak prostě vlevo měli napsáno, milí příteli, jsi srdečně zván, takový obrovský nápis. A vpravo od té branky bylo napsáno, pozor zlý pes. A víte co, já jsem tak, když jsem si to zapamatoval 20 let, tak to je fakt zajímavé, protože mám pocit, že to trochu vystihuje určité napětí v tom tématu. Že jo? My chceme být otevřenou církví, každý je srdečně zván, ale trošičku pozor, jako, protože to nese svoje úskaly. A je to takový zvláštní kontrast, takové určité napětí, které v tom je. A popravdě řečeno, mám z toho určitou bázeň. Sám nevím, jestli správně rozumím otevřené církvi. A chtěl bych dneska s vámi sdílet jednak to, co jsem četl v Božím slově o tom, a taky to, co jsem viděl kolem sebe na různých místech. A moc bych si přál, aby Pán Bůh působil na nás jako na církvi, jak jsme tady, ale ještě rád bych, kdyby působil velmi osobně, aby povolával k tomu, k čemu má povolat, aby vysílal k tomu, k čemu má vysílat. A Pane Ježíši Kriste, jsme tady ve tvém jménu a nevyhlížíme žádnou mechaniku, žádné cvičení, vyhlížíme působení tvého ducha, tak modlím se za to, abychom měli otevřené srdce, abychom rozuměli tomu, co nám chceš říct dneska. Abychom tady nebyli zbytečně. Abychom ti dobře rozuměli, Pane náš. Tak neodolatelná církev, a to jsou čtyři témata, jestli se nepletu. Čtyři témata, tady toto je druhé. A protože jsme členy církve, tak chceme, aby neodolatelná církev byla realitou. Aby se to stalo, aby to bylo na tomto místě. A v kontrastu s tím, možná se slyšeli o různých průzkumech, a jeden z průzkumů, který proběhl, nebo dokonce probíhá, myslím, velmi pravidelně, je průzkum mezi neziskovými organizacemi a jejich oblíbeností. Špatná zpráva je, že církev se dlouhodobě drží na posledním místě oblíbenosti. Daleko za včelaři a odbory a dobrovolnými hasiči. Církev má velmi špatnou pověst. A můžeme to zpochybnit samozřejmě, ten průzkum má svoje limity, ale i kdyby to bylo jen z poloviny pravda, tak víme, že církev se svou pověstí na tom není vůbec dobře. Zvlášť v naší republice. A když jsem přemýšlel a modlil se, otevřel jsem Skutky apoštolů a díval jsem se do těch příběhů pohledem, Pane Bože, co tam máme o neodolatelné církvi a o otevřené církvi, což je dnešní téma. Co čteme ve Skutcích apoštolů u první církve o otevřené církvi? A byla první církev otevřena? Co myslíte? Je to otázka. Dovedete si představit, jak takhle Filip, Petr, Pavel přijdou na tu bohoslužbu v neděli, sednou si do těch lavic, si tam nějak měli, tak si tak poplácávají po tom rameni, říkají, Petře, já jsem tak rád, že chodím do otevřené církve. Vážně, ta naše církev je tak otevřená. Já jsem to tam nečetl. Nečetl jsem, že by řešili otázku otevřené církve. Četl jsem tam spoustu zajímavých příběhů. Například jeden krásný příklad je v druhé kapitole Skutků, kdy je napsáno, tu vystoupil Petr spolu s 11 a pozvedl hlas a oslovil zástup. Tu vystoupil Petr. Vystoupil.
20 veršů dál je napsáno: ti, kteří přijali jeho slovo, byli pokřtěni a přidalo se k ním toho dne kolem 3000 lidí. Wow. Takže on vystoupil a najednou 3000 lidí bylo tam. Že by otevřená církev? Že by otevřené dveře církve? Víte, když jsem četl ty příběhy ve Skutcích apoštolů, dospěl jsem k jednomu závěru. Že skutečně církev byla otevřená, její dveře byly otevřené, ale to především proto, že je nemohli zavřít. Že prostě ty dveře nešly zavřít. Proto byla otevřená. Si pamatuju, když jsme tady zmínili, můžeme další slide, prosím. Když jsem pracoval s Exit Tourem velmi intenzivně na školách, tak si pamatuju takovou jednu tu situaci. Jsem přicházel k jedné škole, střední škole, a přes to sklo jsem viděl slečnu, jak vychází z té školy, takže jako slušně vychovaný muž jsem otevřel a podržel jsem jí ty dveře. Ale neviděl jsem, že za ní se hrne celá třída. Takže zdvořil jsem, otevřel a teď jsem dostal bav, protože já nevím, 30 studentů se hrnulo z těch dveří, já jsem tam stál a držel jsem tu kliku. Bylo mi to blbé to pustit nebo se tam rvát. Ale tak jsem stál, až se mi to bylo směšné, protože tam stál jak trumbelinu těch dveří a čekal jsem teda, až všichni vyjdou. Ty dveře nešly zavřít. A já se domnívám, že stejně se cítil ten pomyslný vrátný u církve v prvním století. Prostě ty dveře nešly zavřít. Ona nebyla otevřená, protože se rozhodli, že bude otevřená. Ona byla otevřená, protože to měla v DNA. Dveře byly otevřené, protože vysílali, posílali, byli povoláni, vycházeli, vystupovali. A když to budete číst ty skutky, tak tam je spoustu takových pojmů, které s tím souvisí. Díval jsem se jen tak zběžně a ve 28 kapitolách skutků apoštolských je, podle toho, jak to počítáte, 40krát až 50krát použito právě vyslat, poslat, povolat, vycházet, vystupovat nebo cokoliv něco podobného. Prostě dvakrát v každé kapitole bylo mezi řádky napsáno, že ta církev byla otevřená. Dva příklady. Skutky 8.26. Anděl Páně řekl Filipovi: Vydej se na jih k cestě, která vede z Jeruzaléma do Gázy. Ta cesta je opuštěná. Vydej se. O pár kapitol dál ve 13. kapitole 2. verši: oddělte mi Barnabáše a Saula k dílu, k němuž jsem je povolal. A tak po modlitbách a postu na ně vložili ruce a vyslali je k dílu. Vysílali, posílali, byli povoláni, vycházeli, vystupovali. Něčím to na mě dýchlo, všechny ty příběhy, které tam jsou, jako kdyby tito lidé to nemohli vydržet. Četl jsem takový zajímavý text o prorocích, že někdy se zdá, že proroci, já mám pocit, že to byli i ti první křesťané, jako kdyby je to mělo rozškubnout. Oni prostě nemohli zůstat na tom místě. Bylo tak silné povolání, tak jasný záměr, že oni stále vystupovali a byli stále v kontaktu. Že ty dveře se nedaly zavřít. A taky jsem se díval na to, jaká byla reakce na to. V 5. kapitole 28. verši. Co byste řekli, že na to řekli velekněží? No, ti, kteří jim nepřáli. Poslouchejte. Důrazně jsme vám zakázali učit o tom člověku, tedy o Ježíši. A vy jste tím svým učením naplnili celý Jeruzalém. Církev se stala neodolatelnou. V roce 862 vyšli a byli vysláni církví Cyril a Metoděj. A víte co?
po tolikati letech můžeme být tak rádi, že tehdejší církev nemohla ty dveře zavřít. Že přinesli evangelium do naší země. Církev byla otevřená úplně z jednoduchého důvodu. Prostě dveře nešly zavřít. Když jsem se připravoval na to kázání, tak jsem samozřejmě googlil. Já jsem googlil něco o vašem sboru. Já o tom o vás vím teďka už hodně. Máte moc hezké webové stránky. Jo, to je první věc, ale taky jsem tam, ale našel jsem tam taky vaši vizi, kterou všichni znáte z paměti. Ne. Já vám to trochu připomenu, jo. Takže první větou vize vašeho společenství je: toužíme být církví, kde se Bůh dotýká člověka. Je to tak? Platí to ještě? Jo? Toužíme být církví, kde se Bůh dotýká člověka. Mám jednoho kamaráda, který je blázen do zakládání církví. Do zakládání sboru, a já jsem s ním mluvil o tom, jak se mu to daří, už založil dva teda, a ten první, on říkal, no víte, víš co, když jsme začínali, tak my jsme si samozřejmě formulovali vizi, zněla tak hezky libozvučně jako ta vaše, a mimo to, ale tam měli ještě jednu formulaci, která je taková specifická pro ně: chceme být misijním sborem, který zakládá další sbory. Jo, takže to měli ve vizi a měli to tam. A on říká, víš co, ale po dvou letech ten náš sbor tak jako nerostl. O tom, že by lidé přemýšleli nad tím, jestli založíme nový sbor, ani ne, spíš na to zapomněli. A on říká, tak jsme nad tím přemýšleli, říkali jsme tak jako, co je špatně, a pak říká, víš co, udělali jsme jednu zásadní věc. My jsme tu vizi přeformulovali do jednotného čísla. A řekli jsme, toto je vyznání každého člena našeho sboru. Takže to znělo nějak: já jsem misionář, který zakládá sbory. Přeformulovali vizi: já jsem misionář, který zakládá sbory. A to společenství se zase trochu zmenšilo. Nicméně dneska je to velký sbor, který založil druhý sbor aktuálně. Protože lidé, kteří zůstali, tak to vzali: já jsem misionář. A já mám tu spolu zodpovědnost za to. Já jsem součástí té vize. Tak jsem trochu přemýšlel na tou vaši. Toužíme být církví, kde se Bůh dotýká člověka. A já jsem si dovolil jednu velmi drzou věc. A to, abychom posunuli o jeden slide dál. Jsem člověkem, skrze kterého se Bůh dotýká dalších lidí. Je to tak? Skutky 9. kapitola 36. verš. V Jope žila učednice jménem Tabita, řecký Dorkas. Konala mnoho dobrých skutků a štědře rozdávala almužny. A právě tehdy onemocněla a zemřela. Umyli ji a položili do horního pokoje. Poněvadž Lida je blízko Jope, dověděli se učedníci, že je tam Petr, a poslali k němu dva muže s naléhavou prosbou: rychle přijď k nám, Petře. Petr se hned s nimi vydal na cestu. Když přišli do Jope, zavedli jej do horního pokoje, kde ho s pláčem obklopili všechny vdovy a ukazovali mu košile a pláště, které jim Tabita šila, dokud byla naživu. Petr poslal všechny z místnosti. Pak poklekl, pomodlil se, obrátil se k mrtvé a řekl: Tabito, vstaň! A ona otevřela oči a když spatřila Petra, zvedla se na lůžku. Podal jí ruku a pomohl jí vstát. Pak všechny zavolal, i vdovy, a vrátil jim ji živou. Tabita byla člověkem,
skrze kterého se Bůh dotýkal dalších lidí. První, o čem svědčili, tak říkali, podívej, co pro nás všechno udělal. Podívej se, jak se dotýkal našich denních potřeb. Tabita byla žena, která se dotýkala lidí a skrze ní se dotýkal Bůh lidí kolem ní. A na začátku jsem říkal, že první církev byla otevřená, protože jí dveře se nedaly zavřít. Bylo tam tolik lidí, kteří chtěli jít ven, a tolik lidí, kteří chtěli jít dovnitř, že musel pořád někdo držet ty dveře. Kdyby byla Tabita členkou vašeho sboru, domnívám se, že už bychom tady se nevlezli. Protože Tabita byla ženou, skrze níž se Pán Bůh dotýkal životu lidí. My máme ve sboru jednu paní, které si moc vážím. A ona má takové zvláštní jméno, to se dobře pamatuje, jmenuje se Gizelka. Gizela se jmenuje, Gizelka. Jí je 70, nezjišťoval jsem to přesně. A ona se obrátila tuším před 10 lety. A víte co, ona je úplně úžasná. Úžasná žena s obrovskou vděčností Pánu Bohu, že ji zachránil a že ji prostě zachránil. A víte co, taky máme ve sboru velmi rozvinutou práci s mladýma lidma. A to je spoustu kraválů a taky zjistíte velmi brzo u mladých lidí, jak z rozbitých rodin jsou. Fungující manželství, to byla legrace, my se mladým lidem věnujeme s mojí ženou, přišel jeden kluk a něco se o mě bavil s mojí ženou a říká, no, bude tam taky ten tvůj přítel? Říká mé ženě. Se říká, to je zajímavé. První, co ho napadne, ne, že jsem manžel, ale že jsem přítel. Víte co, ona je velmi komunikativní a hrozně fajn s těma dětskama a jednou oni jeli na nějaký kemp a ona s nima má moc hezký vztah a oni ji pozvali, aby jela s nima. A ona říká, já pojedu s vámi, byla sice nemocná, ale nakonec udělala to rozhodnutí, že jela s nima na kemp. Spala na nějaké pryčně, prostě všecko s nima prožívala a oni měli takovou večerní hru, kde prostě byl to nějaká simulace nějakého prostředí, kde ti studenti řešili nebo ti teenageři nějaké problémy. A jedno z těch míst nebo z těch osob, která byla v té hře, byla babička. A oni vlastně, když měli nějaký problém nebo něco, tak mohli jít za tou moudrou babičkou, aby se jí svěřili nebo ne. A víte, co se stalo? Ona úplně zablokovala celou hru. Víte proč? Protože ty holky, které tam byly pořád u babičky. A víte co, tam byl nějaký, jakože to musí si nějak časově navazovat, jenže přerušte to, když tam u babičky vážně holky, které nikdy neměly babičku, pláčou a povídají o svém životě. Takže zablokovaná hra. A víte co, já vím přesně, kdybyste se těch týdnežů, těch holek zeptali, co je pro ně Gizelka, oni by řekli, to je naše babička. A jak se vrátili, tak i zřídili Facebook. No, to je takové, to není tak romantické. Ale funguje to. Normálně ona Facebookuje s holkama i na dálku a tak. Víte, Gizelka je jeden z lidí z naší církve, proč nám nejdou zavřít dveře. Protože ona ve svých 70 letech byla ochotná vystoupit. Já nevím, jestli si koupila spacák nebo co, ale ona jela s nima a vystoupila. A spousta těch holek chodí za ní, jako za babičkou. Někdy možná přemýšlíme nad tím, má naše církev ten potenciál být neodolatelnou, být otevřenou? No, má. Protože jste tady. A
protože jste jedni z mála lidí, kteří v tomto městě věří v neodolatelného Boha. A můj asi nejoblíbenější verš je 1. Janova 5.5. Kdo jiný přemáhá svět, neli ten, kdo věří, že Ježíš Kristus je Syn Boží. A víte, co ten Jan, ten 1. Janův, on říká, on se diví, no tak kdo jiný má ten potenciál přemáhat svět, než ten, kdo věří, že Ježíš je Syn Boží. Kdo jiný? Každý z vás, kdo se setkal s Ježíšem Kristem, má potenciál vytvořit z vašeho společenství neodolatelnou církev. A to ne jenom těma koláčema. Já jsem tam dolů dal nějaké fotky. Vlevo to je Cyril a Metoděj. Já to tady jsem zmiňoval. Tam vpravo potom, moc to nevidíte, to je Gizelka a ještě dál potom je Zdenka. Zdenka z našeho sboru. Bylo to takové rozhodnutí, řekněme, staršovstva. Jsme říkali, odchází nám nějaká generace mladých lidí ze sboru, jdou na studia, potřebujeme novou práci, novou službu. A Zdenka byla součástí toho rozhodování nějak. A rozhodli jsme se v našem společenství pro službu, která se jmenuje Fusion. A teďka vůbec nepropaguju nějaké produkty KAMU, jako jo. To je shoda úplně čistě náhodná, to je moje církev, můj sbor. A víte co, Fusion je taková šílená hudební aktivita, když to řeknu, prostě je takový nějaký šílený pěvecký sbor, crazy, kde se zpívají různé rockové písničky a je to taková komunita, kde děcka na to reagují nějakým způsobem, učí se hrát na hudební nástroje, pak jsou vystoupení, turné a kdesi cosi. A my jsme řekli, to je něco, co chceme začít ve sboru, protože vidíme velké ovoce z toho v jiných sborech. A mělo to jeden problém, že jsme neměli hudebníka, který by to vedl. A taky jsme neměli prostor. Ale víte co, ale měli jsme pár lidí, kteří nad tím uvažovali. A takže jsme začali na školení, to je takové nějaké know-how, které musíte pochytit. A pamatuju si na to, že jsme jeli z druhého školení, Fusionu, a já jsem měl auto plné děcek, teenagerů z našeho sboru, a teď jsme říkali, a teďka strašně blbá nálada. Oni říkali, no tak jako my tady se učíme o Fusionu a nemáme pořádného hudebníka, jo. A nemáme pořádný jako prostor pro to, jako, a proč my tam vlastně jezdíme. Hrozně blbá nálada. A víte co, Zdenka? Vám trochu ještě popíšu. Zdenka byla 18 let na mateřské. Je to moje žena. A víte co? Ona nemá dar vůdcovství. Totálně ne. Ona je jako maminka, úplně, ona upeče buchty a ona má hrozně všechny ráda, jo, ale prostě vůbec jako nějaký lid to ne. A taky jako hudebník, vůbec ne. Ale víte, co se stalo v tom autě? Ona řekla, takže moment, takže vy do toho nechcete jít. Těm teenagerům oni, ne, nemáme nic, blablabla. Ona říká, víte co? Tak jestli vy do toho nejdete, tak já do toho jdu. A já budu vedoucí téhleté služby, protože já ty děcka bez Krista nenechám. Pak bylo tak půl minuty ticho v tom autě, jo. A můj syn je trochu hubatý, je mu 15, on říká, ty budeš jako dirigovat, jo. Ona říká, víš co, jestli mě Pán Bůh tomu použije, tak já klidně budu dirigovat. A pak dodala valašské přísloví, no je z Valašska. Když Pán Bůh dopustí, i motika spustí. A víte, co se stalo? Motika spustila. Protože zhruba do měsíce jsme měli nové prostory zborové. Větší než tady toto. Druhé, jsme neměli hudebníka, ale věděli jsme, že v Americe je jeden skvělý misionář, který má hudební obdarování. On tak už dlouho jako přemýšlel, že přijede, ale neměl na to peníze. No. A víte co? Druhý měsíc potom, co se to stalo, tak on volal, hele, mi se povedlo sehnat peníze na můj plát, já můžu přijet. A měli jsme hudebníka.
A víte co? Fusion začíná tím, že uděláte obrovský koncert pro 500 studentů, jo? 500 studentů pozvete ze škol, komunity ze škol. A my jsme už měli pozvané, ale pořád, víte co, ten tým byla moje žena a já. A to ani neříkejte jako těm, co v kamu, jako co to vedou, protože tam vždycky musí být přesný tým a my jsme prostě v pořád nevěděli, jo. A víte co, 14 dní před tím koncertem, děcka, co byly s náma v autě, přišli za Zdenkou a říká, víš co, nemohl bych se připojit k tomu týmu, to neuvěřitelně obdarované děcka. A víte co, my máme jeden z nejsilnějších týmů, o kterém vím vůbec jako kolem Fusionu. A úplně se naplnilo to, že když Pán Bůh dopustí, tak i motýka spustí. Já to říkám, jak kdyby to byl biblický citát. Ne, to je valašské přísloví. Ne, příliš to nezduchovňujme. A víte, Zdenka je další osobou, kvůli které nám nejdou zavřít dveře. A já jsem dneska záměrně vybral příběhy žen. Protože často mluvíme jako výzvyk nám mužů, taky skutky jsou toho plné, kromě tetabity. Ale často je to výzva pro ženy. Často kvůli žen nejdou zavřít dveře do církve. Se stává církev otevřenou, tak jak to má být. A ty máš zdroje k tomu, aby se vaše církev, aby se tvoje církev stala neodolatelnou. A stejně jako Petr, nebo Tabita, nebo Cyril s Metodiem, nebo Gizela, nebo Zdenka. Stejně tak, máš ten potenciál. Máš tu příležitost. Ale to znamená osobní rozhodnutí. Osobní rozhodnutí investovat do věcí, které mají dopad do věčnosti. To je rozhodnutí pro ty, kteří už mají úplně plný diář. To je rozhodnutí pro lidi, kteří nemají vůbec žádný čas. Protože dělají věci, které jsou důležité. No, někdy taky ne, ale v zásadě jsou důležité. Ale nejsou tak důležité, aby měly dopad do věčnosti. A já bych si moc přál. Já bych si moc přál, abyste to nemohli vydržet. Víte co? Abyste stejně jako ten Filip, nebo jako Petr, nebo Pavel, nebo co já vím, z té první církve, abyste to nemohli vydržet. Protože jestliže Pán Bůh dá tomu do vašeho srdce, tak se všecko může změnit. A pokud Pán Bůh vám dá tomu do srdce, pokud tobě dá tomu do srdce, tak kdybyste mě náhodou za rok pozvali, tak to nebude moc být tady. Protože se tady nevejdete. Není to obecná výzva, kdyby vám chtěl zopakovat. Vaše zborová vize je tady toto. Já bych řekl, je to povolání. Je to povolání pro tebe? Kéž by ano. Je to tvoje touha, aby se ty v první fázi stal neodolatelný. A aby vaše církev se stala neodolatelnou. Tak je skvělý, co jsme teď mohli slyšet, tak pojďme to ještě nechat znít v našich myslích, v našich srdcích, pojďme tomu dát prostor. Pojďme uchopit něco z toho, pojďme hledat, co Bůh pro nás má. Jak máme být otevřenou církví? Oh,
Makes you sick.